Tak. Jo, takhle jakože na dotek. Nevím, no, na dotek. Máme doufáme. Jo, dobré. Dobře je. Výjimka z přírody. Je to mi vlastně pejse. Víš, kde jsi mi dala leky? Hej. Ten je pro tebe, Maty. Tačka má toho největšího a ty máš. Ne, Mati, ten bude tvůj a ten bude tačku. Ne. Tačka musí mít největší. To nastupuje? Tak lidi, ale tak to se vaří nebo jako jenom? 4 minuty, 2x4 minuty. Každý strany, víš? Jo. Aby to bylo nejdíle. A pak se to dá ještě nakroutit do trouby. Mám světa druhá. No, To je na poslední 2 minutky dáme. No, ale To teď jsou budu- udělané. To je pravda, ale to jenom kluci, to je. Dva budou mít a ať má nějakou dokumentaci, co bratrovi. No, postupně asi. to musíme 5, No, postupně teda. postupně. Je dobrý, že? Uvidíme. A jak oni ti to udělají v restauraci, že to máš všichni najednou všechno donesou? Tak prostě kuchyně. Tak oni ví, co mají dělat. Tak oni dělají na 2 sporacích, Na třeba 2, rozumím, dělají na více platníkách, více. Oni nemají skuráky, mají. Ale mají třeba ty hrnce mají, víš, když potřebuješ vidí, No, mají více hrnců a najednou to dělají. A k tomu je tam více kuchaři většinou. A ježiš, nemůžu to prostě položit stativ, aby to natáčelo samo? Kolik to stalo, Dani? Kameraman. Určitě ano, to nemusíš nějak držet nebo tak. No vždyť.